Už 30 let pracujeme na tom, aby vaše cesty byly lepší. Silnicemi a železnicemi spojujeme i ty nejvzdálenější kouty České republiky. Rozvíjíme infrastrukturu měst a obcí. Stavíme nové dálnice, silnice, mosty, byty, obchodní centra, průmyslové objekty, sportovní zařízení. Českou pobočku firmy Světelsky stavební SRO založil v roce 1992 mateřský rakouský koncern. Začínali jsme jako regionální firma s několika zaměstnanci. V Jindřichohradecké obalovně vyrábíme asfaltové směsi. V roce 1994 získáváme první zakázky na výstavbu silnic. Pracujeme třeba na stavbě silnice 1/23 a 1/34 kolem Jindřichova Hradce až po Stráž nad Nežárkou. V roce 1999 se pouštíme do výstavby velkých průmyslových hal, obchodních domů, občanských i administrativních center, hotelů i rekonstrukcí bytových domů. Nová divize pozemního stavitelství má zakázky i na průmyslové a energetické stavby. Stavíme pro pivovary, elektrárny, města, soukromé investory i pro nadnárodní korporace. Rok 2000 přináší další rozvoj společnosti. Zakládáme závod sportovní stavby. Po celém Česku budujeme multifunkční sportovní haly a tělocvičny. Jsme specialisté na venkovní i vnitřní sportovní povrchy. Stavíme certifikované atletické dráhy i certifikované umělé fotbalové trávníky třetí generace, dětská hřiště i stadiony. Nejvýznamnější milník vývoje firmy Světelsky v Česku přichází v roce 2001. Získáváme zakázku na náš první dálniční projekt – stavbu dálnice D3 Stoklasná Lhota – Čekanice. Následují další úspěšné projekty. V roce 2002 využíváme příležitost k dalšímu růstu a v Česku zakládáme závod mosty. Opravujeme a rekonstruujeme ty staré, stavíme nové. Díky rychlému rozvoji firmy zaměstnáváme v roce 2006 první tisícovku zaměstnanců a jejich řady stále rozšiřujeme. V roce 2009 zakládáme společnost Světelsky Rail CZ. Modernizujeme železniční stanice, stavíme nová nádraží i nové železniční tratě. Opravujeme a zrychlujeme cesty po kolejích. Patříme k evropským lídrům v oboru železničního stavitelství. Další milník vývoje, rok 2018. Závod speciální stavby zajišťuje zpevňování a ochranu svahů. Při práci využíváme několik velmi speciálních a technicky výjimečných vrtných souprav.
Zabýváme se instalací a kotvením dynamických záchytných bariér, splňujících nejpřísnější bezpečnostní parametry. Vrtáme piloty a mikropiloty. Zaměřujeme se na demolice a odstřely budov nebo i továrních komínů. Přebíráme společnost JB Stavební SRO. Stělesňujeme originální, atypické a jedinečné architektonické projekty. Spolupracujeme s architektkou Evou Jiříčnou na rekonstrukci zlínské auly. Podle návrhu architekta Jana Marka Štěpána stavíme nový futuristický kostel, věž a duchovní centrum v Lesné. Dál pracujeme i na ostatních projektech velkých výrobních hal. Abychom rozšířili nabídku svých služeb, pouštíme se i do developerské činnosti. Soustředíme se na výstavbu bytových a kancelářských budov. Projektujeme rodinné domy i celé čtvrti. Jsme 100% vlastníkem tří obaloven asfaltových směsí. Ve 13 dalších máme podíl. Půjčujeme bednění i lešení. Vyrábíme a rozvážíme betonové směsi všech druhů, zdící malty a dodáváme monolitické konstrukce. Postavili jsme stovky kilometrů komunikací. Vybudovali nespočet domů, výrobních hal, sportovišť i architektonických skvostů. Dosáhli jsme ročního obratu zhruba 10 miliard korun. Zaměstnáváme víc než 1600 lidí. Máme pobočky po celé České republice. Už 30 let stavíme na vašich nápadech. Už 30 let stavíme budoucnost v Česku.